pěkný, taky pěkný, dobrá levá, pojď na plno! Bez faulu jenom, Majo, bez faulu! Dobře se vyvíjí, hoší zpátky, dobro! Perfektní akce, od brány až ke střele. Zavři si ho, zavři si ho! Tak, ať musí dát povaně. První balon, super. Dobře. Akorát se dostaneme blíž do těch střel. Pojďte, pojď, pokračuj. Tady, Karifte, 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 pojď tady do té lajny. Dobrý šlapáček, tyjo.
Bylo do levy! Filipe, na prostředku je... Filipe, jo, ale... Dám si jednu Děkuji.